Milí přátelé, dnes se opět budeme vychloubat tou naší krásnou Plzní. Já jsem člověk ten, který patří mezi ty, kteří se celý rok těší na Ježíška. Opravdu, mně stačí jenom ta prskavka na tom vánočním stromečku, no a když mě paní Anna Hostičková, dobrý den. Dobrý den. Řekla, že se dnes budeme chlubit částí Plzně u Ježíška. No tak jsem se těšil o to víc, sice bez prskavek, ale i tak rozzáříme jistě tu naší obrazovku plzeňské jedničky. Proč právě tady paní Hostičková? Ale tak já si myslím, že tady je přesně to, čím se můžeme vychloubat. Tak projdeme? Projdeme bránou, jdeme od Mikulášského hřbitova, kde už jsme spolu byli před časem, a přijdeme právě k Ježíšku. A po tou branou já se nadechnu. A už se chlubím, protože skutečně tady na jedné straně vidím renovovaný kostelík a naproti nám přímo 21. století. Ano, to je most milénia. Úžasná záležitost, soudoba, ale my jsme sem přišli se chlubit s tím Ježíškem. Ale přesto se odtud můžeme dívat na ten most, jak to k sobě ladí? Ale tak já si myslím, že ano, proč by to k sobě nemělo ladit, když je něco dobré, tak není asi důvodu, proč by to nemohlo stát vedle sebe. Dokonce, přestože tam je provoz, tak jak je to jaksi nahoře hodně, tak skoro neslyším. No určitě, ale to je v podstatě, sice se zvuk a hluk šíří rovnoměrně všemi směry, ale nějak směrem dolů to moc nefunguje. Kdy byl renovován tento kostelík a vůbec, to je právě úplně, jak se jmenuje? Čerstvá záležitost. Je to kostelíček u Ježíška, krásná barokní záležitost, kterou nechal postavit jeden z primátorů města Plzně v době barokní. Byl to Pavel Helfer, který byl lékař a kromě toho také burgmistr města Plzně. Tady měl svůj statek vně městských hradeb a u toho si nechal postavit soukromý kostelíček, soukromou kapličku, chcete-li. A potom po čase přišel ten celý majetek do rukou rodiny Pernerů, to je ta zvonařská známá rodina, a ti ho ještě zvelebili, rozšířili a on tady takto stál v podstatě pořád. I když, řekněme, po první světové válce nebyl úplně v nejlepší kondici, tak pořád byl, sloužil. A potom za doby minulého režimu, bohužel se na církevní stavby, pokud to nebyl zrovna chrám svatého Víta, peníze nedávaly a tenhle ten krásný kostelíček začal pomalu, ale jistě propadat zkáze, což by samozřejmě byla nesmírná škoda. A to, co je na této záležitosti nejvíce ke chlubení, je, že vlastně ho opravila občanská iniciativa. Sdružení občanů, kteří se rekrutují převážnou měrou z Rokycan, okolí a Plzeň nás přibrali mezi sebe, tak toto sdružení dokázalo vynutit si všude možně peníze, získalo i nějaké granty a za ty peníze pomalu, pozvolna od roku 92 tento kostelíček opravili. Jsou v něm jedinečné, tedy patří do něho jedinečné barokní varhany, tak snad se sem časem také vrátí a dneska jsou tady už, zrovna dneska tady bude koncert. Jsou tady úžasné komorní záležitosti, lze tady i uzavřít sňatek a o Vánocích se tady vystavuje Betlém. Máte pravdu, já jsem si všiml, paní Hostičková, tady je taková cedule, kde je přímo nabídka provdejte se u Ježíška, jsou tam fotografie, jsou tam nabídky toho, jak by to tady mohlo vypadat. A tak mě napadá, přestože to je krásný kostelík a přestože to je možná navenek jakoby turistická atrakce, že není turistickou atrakcí, že turisté o něm až tak nevědí a že spíše slouží asi místním. Ale no tak turistická atrakce, hleďte, kdo chce, ten si ho najde. Na internetových stránkách je, Plzeň se jim chlubí, takže není důvodu, aby ten, kdo má doopravdy zájem, si to nenašel. Ale asi přece jenom jeho větší poslání je sloužit, opravdu sloužit a tu funkci tedy plní. Tak tu funkci plní naprosto beze zbytku a notabene, já si myslím, že slouží už jenom tím, že když tedy půjde někdo pěšmo po tom mostě Milénia a koukne se sem dolů, anebo půjde jenom po navigaci, no tak ho to musí potěšit, protože je to krásné na pohled. A teď se takhle můžeme podívat na druhou stranu, tady moderní výstavba. Já si ani nedovedu představit, jak to musí být hezké sednout si na balkon a potěšit se pohledem na
Zcela určitě, zcela určitě. Neznám nikoho tedy z lidí, kdo tady bydlí, ono to není jako dlouho postavené, ale určitě. A i ta těsná blízkost vám jako architektovi vyhovuje? Podívejte se, hostičko, a to je 6 metrů 14 cm, hádám. No a ubližujou si navzájem. Nechali i tam ty stromy? Neubližujou si navzájem, takže proč ne? Tyto stavby se mají rády. Já si myslím, že ano, tak jako my máme rádi kostelíček u Ježíška. No a to, milí přátelé, to je konec dnešních plzeňských vychloubání, takže vás zveme do Plzně. Most Milénia, nevím, jestli znáte, to je ten nový most, na který tady Plzeň dlouho čekala, aby se ulehčilo americké třídě. Já si to pamatuju a skutečně se té americké třídě ulehčilo. Takže až navštívíte most Milénia, přejedete, tak se nezapomeňte podívat dolů na jižním směrem, jak říká paní Hostičková, na kostelík u Ježíška. No a možná tady paní Hostičkovou potkáte, protože ona si tady zkracuje cestu odtud nahoru k hřbitovu na Mikulášském náměstí. Ano, ano, přesně tak. Tak se mějte hezky a nezapomeňte, přátelé, že Plzeň, ta je nejhezčí.